Původně unikátní možnost oddlužnění lidí v exekucích, která se označuje jako milostivé léto, se ještě letos bude opakovat. Uvedli to poslanci a autoři příslušného zákona Marek Výborný z KDU ČSL a Patrik Nacher z Hnutí ANO. Ano, jako důvod uvedli to, že se akce zúčastnilo málo dlužníků a obvinili exekutory, že záměrně celý proces zbavování dluhů zdržovali a k malé účasti tedy významně přispěli. S paní Jaroslavou jsme natáčeli v lednu. Její syn se chtěl zúčastnit milostivého léta. Tehdy se jim exekutor ani po urgencích neozýval a tak nevěděli, zda se jim podaří této možnosti využít. Teď je situace jiná. Syn je díky tomu zbavený velké části pohledávek a myslím, že jsem u líp spí. Stát zatím dlužníkům odpustil 1,5 miliardy korun. Přesný počet lidí, kteří se zúčastnili milostivého léta, exekutorská komora nezveřejnila. Úplně se zbavilo všech exekucí 15 000 lidí. Skutečný počet bude ale vyšší, protože v tomto čísle nejsou zahrnuti ti, co sice využili milostivého léta, ale jiné exekuce jim zůstaly. Těch ale bude podle odhadů jen pár tisíc. Podle autorů milostivého léta se tak akce zúčastnilo málo lidí. Počet dlužníků, kterým je tato možnost určena, tedy jsou v exekuci a dluží státu, je totiž přes 250 tisíc. Za nízkou účast prý mohou exekutoři. Setkali jsme se i s těmi, kteří to výrazně brzdili, nekomunikovali s těmi dlužníky. I to je jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli to milostivé léto ještě jednou, po druhé a naposledy zopakovat. Ukázalo se, že jak tou zdržovací taktikou, tak s pochybňováním a dezinterpretacemi některých paragrafů, tak pár exekutorů vlastně kazí to renomé všem ostatním. Exekutoři se ale brání a takové tvrzení odmítají. U nás na komoře se sešly pouze nižší desítky stížností na práci soudních exekutorů v souvislosti s milostivým létem. A to ještě některé ty dotazy se vlastně týkaly toho, že ti lidé na ty benefity milostivého léta neměli nárok. Bylo to pár dnů před 10 dnů před koncem akce, no, takže jsme z toho jako byli dost na nervy, protože jsme to začali řešit poměrně brzy v tom listopadu a v lednu stále ještě jsme neměli ten výsledek, ale nakonec bych to zaťukala někam, to dobře dopadlo. No. Dlužníci by ještě jednu šanci měli dostat letos na podzim. Pokud splatí jistinu, zbytek, tedy úroky, penále a pokuty, jim bude odpuštěn. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.